Tak zápas, myslím, prvních 20 minut byl vyrovnaný, bylo tam hodně soubojů ve středu hřiště a myslím, že tam Teplice měli jednu nebo dvě šance, my taky. Potom přišla ta červená karta a myslím si, že jsme se dobře tlačili potom do vápna, vytvářeli jsme si přečíslení. O poločase jsme si řekli, že to musíme víc otáčet tu hru, dostávat tam centry. To se nám vlastně podařilo z toho dát první gól a vyvíjelo se to pro nás dobře to utkání. Potom druhý gól po chybě golmana a myslím si, že jsme to dohráli v klidu už potom. Jestli můžu teda, tak ten gól, měl to být střelák té tyči, nebo jak to vlastně se teda zrodilo u tebe? Já jsem si to tam přebíral vlastně na hranici 16 a měl jsem v hlavě, že vystřelím, bohužel mi to vůbec nesedlo, ta střela, už jsem se otáčel, že to je prostě nepovedená střela a nevím, jestli to nějak podjelo pod Grigim, nevím, co tam ani dělal. Popravdě, už jsem se otáčel, že ta střela je nepovedená a najednou jsme slavili gol. No. Jak je pro vás důležitý ten výsledek vzhledem k tomu, že ty poslední zápasy nebyly úplně podle představ? Jo, tak určitě je to pro nás nějaká psychická spruha teď, protože ty zápasy se nám teďka nedařily a chtěli jsme to postavit na poctivým výkonu do obrany, co se nám podařilo, nedostali jsme góla a střelili jsme dva, takže určitě teďka před tou reprepauzou psychická spruha pro nás. No. To bych se na jednu věc na trenéra, on nám tady prozradil, že teda na vás použil tentokrát metodu cukru, potvrdíš to v tom týdnu, že tak jako hodnější, mírnější, jak to teda vypadá u pana Světíka, když je hodný v vozovkách? Jo, asi je to pravda, no, byl teďka tento týden takový hodnější a myslím si, že ale řekli jsme si něco k těm zápasům, co byly prostě důrazně a jsem už říkal, že doufám, že to nebylo opakovat a říkám, dneska jsme to vzali od toho postivýho výkonu prostě dozadu, kdy nechceme dostat gól a podařili se nám střelit dva, takže se to povedlo. No. Ty sám cítil změnu v tom zápase oproti třeba zápase v Jablonci jako herní? Určitě nám to vyšlo dost. Tak já osobně jsem dostal i jiný úkoly od trenéra, hrál jsem tam s Režim a Zurim nahoře teďka a nezapojoval jsem se až tak do té výstavby, myslím si, že mi to trošku pomohlo teďka v mojí situaci, kdy mi to moc nešlo, nezabýval jsem se tou rozehrou a jenom jsem sbíral ty odražené balony nebo jsem zabíhal za Režio, takže pro mě to bylo teďka takový lepší. No. Dobrý den, já se zeptám tak, že věříte, že už skončí takový to období těch nevyrovnaných výkonů a že po reprezentační pauze už naberete? Já tomu věřím, no, že to teď bude lepší, že jsme se dneska odrazili od toho poctivého výkonu dozadu, kdy prostě nechceme dostávat góly. Myslím si, že Teplice měli jednu nebo dvě šance, teď si nejsem jistý, ale takhle to přesně chceme. Chceme prostě, aby se soupeři nedostávali do šancí a chceme hrát poctivou defenzivu a prostě jeden nebo dva goly dát, no. A v tomto směru, jak přijde, nebo nepřijde ono ta pauza reprezentační? Něco si zase řekneme, chceme určitě ten výkon nebyl tak optimální, jaký bychom chtěli úplně a něco si k tomu k té reprepauze sedneme tím, že se vyhrálo, tak to bude určitě klidnější ta reprepauza pro nás a určitě si k tomu něco řekneme a chceme to jenom zlepšovat ty výkony, no.